Name of Irina Baraeva from Russia. She's very young and very talented Russian player, girl player, of course. And against Grandmaster Janza, what is the very strong Grandmaster from the Czech Republic, very experienced, and he did many successes in the past. So I will just show you the different when, for example, a player 2200 or me. International Master is playing with the player with the rating 2200, for example. White is going to make a draw, but the difference between me and the Grandmaster, for example, between me and the Grandmaster, they're different in the technique. You will see that White is going to make a draw, but the technique of Black doesn't help help White. To make a draw, and the Black will win in very nice style. You will see what happened here. We have a position. White changed everything, but where is the problem? The problem is the square of d3, which is very weak, and also the space. Space advantage is of course on the Black side. This is a big, very important thing, and you will see very funny position. That is a big, I think this is the book position you will see. Takže tady je velký rozdíl v prostorové převaze, kterou má černý, také je vám slabina na D3. Další věc, že černý samozřejmě hrozí někdy zahrát A4, po zetí nebo po B4 je hrozně oslabené pole pěšec C4. Uvidíte legrační pozici, která vznikla za chvilku. A je opravdu krásné sledovat, jak vlastně velmistr Janza porazil Bílou, která je talentovaná dobře, ale furt má rating 250. A toto, já osobně to velmi uznávám, protože většina takových partí končí remízou, ale když to chytne prostě výborný velmistr, tak je tam vidět ten obrovský rozdíl. Teď vznikla legrační pozice, už se nám blíží. Aspoň teda pro mě, mě to přišlo legrační, podívejte se, jak to stojí. Takže tady máme takovou pozici kůně na A1, teď černý bílý musí kůň C1. Takže bílý kůň na A1, černý kůň na A1 nemá kam jít, ale napadá B3. A teď vlastně ten rozdíl je v čem? Ten rozdíl je v králích za jedna a v prostoru, takže černý někdy dá F4. Takže tady ten rozdíl černý využil a krásně vyhrál. Uvidíte, je to prostě krásná ukázka na aktivitu krále v koncovce. Já myslím, že pokud někdo se chystá za knížku, tak určitě může tento příklad použít. Je samozřejmě rozdíl v úrovni hráčů, ten je velký, ale je to taková jednoduchá, krásná ukázka na prostorovou převahu a na aktivitu krále. So I think this is a very interesting position when is the big difference in the kings and a big difference in the advantage, space advantage. Black can play f4 and the idea is to put on king on e5, to put f4 and then to go with the king. You will see how easily Black won. Takže bílý pokračoval v tom plánu, zahrál f4, bílá to tady všechno vzala. A ten král, podívejte, kam půjde, takže půjde zpátky a už tam je. Vidíte ten rozdíl, proč se říká, že král je důležitý v koncovce. Nechci tomu věřit, ale vlastně ta partie už je samozřejmě pryč, ten pěšec na B3 padne a už je to nezajímavé. A rázem prostě bílý, černý vlastně tu partii úplně jednoduše vyhrál. Tady ještě technický jenom kousek, aby vůbec nedal žádné šance té černé. Hrozí C4, ten kůň už by se nezahrál, takže kůň se snaží odjet a teď si vzal na H3 a háčku bude dodán. Takže velmi pěkný, jednoduše, král, dodržování prostě základních pravidel, velmi pěkný výkon na vlastní milé Janzi. So I think it was very nice example.